Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na opravdu kulervoucí kerry s LTčkem. Průběhově je to rozhodně jedna z nejzajímavějších bitev, který jsem zahrál za posledních pár měsíců, řekněme. na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Je to dál s LTčkem, uh, úplně si nejsem jistý, kdy tady to videjko vyjde, takže pravděpodobně už to není v peči 9.0, pravděpodobně už uh, jsou ve hře ranky a jsou reworknutý desítky a LTčko je vlastně taky už trošičku reworknutý. Uh, každopádně tady ta bitva byla zahrána ještě v peči 9.0 a uh, nebejtil jsem, fakt je to jedna z nejzajímavějších bitev v průběhem, který jsem zahrál za opravdu hodně dlouhou dobu. Uh, LTčko, tahle ta bitva bude opět demonstrovat, proč si tenhle ten stroj právě v peči, který přišel po peči 9.0, zasloužil trošku rebalance. V podstatě tomu tanku LTčku se bude snižovat reload, bude se mu snižovat armor, ale bude se mu zlepšovat trošku odpor terénu, takže bude mít maličko lepší pohyblivost. Já si myslím, že hlavně teda ten armor u toho stroje byl problém, protože v momentě, kdy je light opancerovanější než obě třeba desítkový tech ruský metka, samozřejmě mluvím o 62 a 140, nebo 100% opancerovanější než 140, kombinujete vlastně úplně stejný DPM, -ko, AP jako goldovou munici, což je lepší než ty. A ještě tu pohyblivost, ještě kamobonus, který to LTčko má a ještě tu spotting mechaniku, která vám po zásahu dovoluje rozsvítit nepřátelský tank na dvojnásobně dlouhou dobu, neboli 20 sekund. Ale ten stroj si 100% zasloužil nějaký rebalance. Tady ta bitva, uh, bude to takový, řekněme, nezáživný první dvě minutky. Uh, já tady budu hrát velmi, velmi opatrně, velmi velmi sám a vlastně se pokusím držet HP, co, nej, co nejdíl to jde. Když se podíváme, tak bohužel mu čitař tamhle dostal jolo od těch enemy heavin. no a tadyhle 5-7 heaven a chieftain pušou toho našeho typa. A já jsem tamhle viděl 907 na ránu, řekl jsem si, že bude určitě rozumný ho dopnout, takže si tady dopínám tu 907, beru si svůj první kill. No a jelikož animáce hrajou tak, jak hrajou, Celý enemy tým je v podstatě propušovaný tamhle vpravo, tak já teďka můžu naprosto zadarmo nalítnout tady na ty hevny. Dávám hečko do čífa, díky pohyblivosti a vykřičníkům tady dávám krásnou ránu s trekem, aniž by mi on uh, ránu vrátil a 5-7 hevina teďka nabíjí. A ten náš typ 71 přežil, což je velmi důležitý, protože ta 5-7 hevina uh, se bude muset otočit buď na mě nebo na něj a ten druhý ho vždycky bude moct střílet. Naštěstí ta Bitsum Hevina to tady nezmanageovala úplně dobře. Co tady udělal velmi chytře, otázka je, jestli to udělal schválně, on nadspal svůj zadek k té aby, aby, ho ani jeden nemohl hečkovat. To bylo chytrý, to bylo chytrý a byl to asi nejlepší play, co v tu chvíli mohl udělat. Minimálně třeba přežil o jednu ránu díl, protože kdyby ho mohl hečkovat, tak pravděpodobně už touhletou ranou předtím by byl mrtvý. Bohužel zabil tu 5 7, hevinu, já teda zabijím tu 5 7, hevinu, no a když se podíváme na score té bitvy, tak to vůbec nevypadá dobře, je to 3-4, uh, prohráváme, enemy mají ještě docela hodně HPček, naše s má taky ještě docela hodně HP, ale teďka ji rašou tři tanky, jak můžeme vidět na minimapě, máme tady ještě full HP čínský TDčko. No, já jsem stál pořád full HP, zatím jenom 2 killy, 3100 damage, zatím uh, ani neprůměrná bitva, no ale nebojte, ono se to ještě všechno změní. Uh, teďka nám umřela ta stovka, takže... Aktuálně se nacházíme v 2v4 situaci. Rozilo se na mě to prase, já jsem mu dal jednu ránu, nechtěl jsem už píkovat znovu, já jsem se bál, že by mi mohlo vrátit nějaký damage, to by nebylo vůbec příjemný. No a teďka, když se podíváte na minimapu, tak si všimnete, že to prase teďka najíždí do tady tý uličky. Do tady té uličky. Já jsem si toho naštěstí všiml, což bylo asi trošičku, řekněme, štěstí, Uh, Každopádně všiml jsem si, že to prase jede touhle uličkou a že tady tím pádem píkne. Já mu dávám ránu, vykřičník uh, Goldem, on mě bohužel uh, tu ránu opětoval. Naštěstí, mě padlo jak damage, tak penerol a dopínám to prase. Takže jsem byl na chvilku v 1 V4 situaci, teďka zbývají ještě tři tanky. Shitbarna na ránu. A, a o tom VKčku a typovi 71 nevíme přesně, kolik mají HPček, nebo aspoň ne v tuhle chvíli, nebo jsem se to v té bitvě ani e, nestihl všechno zmemorizovat. Touhletou dobou bych už neměl svítit, zkoušel jsem, jestli se ta šitbarná náhodou nespotne. Spotlo něco mě, což mě překvapilo. Tak jsem si zajel tady do této uličky a čekal jsem na despot a pak jsem si řekl, že vymyslím, že něco e, vymyslím. Potom vymyslím, co udělám. Tak, Objevil se tady typ 71. První ránu uh, mi dal, já jsem mu bouncnul, ale je vidět, že on má vybavení na depresy. A díky tomu, že má vybavení na depresy, tak se na mě nestíhá točit. A teďka, ještě jak je ten tank dlouhý, tak se stakl o tu zeď a mně se povedlo tady toho typa utočit, uh, přičemž on mi dal jen, jen a pouze jednu ránu. Takže já mám pořád 765 HP, můžu se nechat trefit jednou, ať už od ty nebo to VKčka. Dvakrát už pravděpodobně ne, to bych musel mít hodně velký štěstí, abych přežil dvě rány. No, prav říkal jsem si, že pravděpodobně to VKčko kepuje. Říkal jsem si podle toho, že ta šitbarna je kodexák, že by nemusel kepovat, že ten hráč se mě pokusí spíš uhantit. A, a moje dedukce byla víceméně správná, protože šitbarna se objevila tady za rohem a já si dopínám tu šitbarnu kdyby už byla na ránu, ale stahuju tady tu situaci na 1v1 proti tomu VKčku. A teďka jsem se prostě rozhodl jet all in, tady mě opět podržilo RNG, že jsem za jízdy trefil tady tu ránu a díky reloadu a pohyblivosti se mi tady povedlo sníknout ještě jednu ránu. A teďka už jste v několika videích uh, tady u mě na kanále za ty roky mohli vidět uh, late game tady na té mapě, hranej přesně kolem tady toho monumentu. Možná si můžete pamatovat, že s jedním tankem, už ani nevím, co to bylo, možná, myslím si, že devítková wafle. Jsem vyhrál bitvu tím, že jsem viděl tady přes ten monument a dopl jsem tank do kopulky nebo něco takového. Což, jak si můžeme všimnout, tak u toho LT je trošku problém, protože je extrémně nízký. A uh, já jsem už teďka opravdu na ránu od toho VK a potřebuji mu dát dvě rány a zbývají mi už jenom necelý dvě minutky. Já bych si přál, aby šli teďka uh, ty replay nějak zrychlit, já tady budu teďka hrozně dlouho uh, ho nějak bejtit, pokus, budu se s, uh, pokoušet ho vylákat nějak, aby vystřelil. Furt, ne, furt se mu nechce, furt se mu nechce, tady jsem už overpíkoval. Tadhle on mi podle mě klidně mohl dát ránu do kolečka, myslím si, že uh, jsem to tady overextendnul a mohl jsem tady umřít. Tady je úplně to stejný, ale on se prostě nenechal vybejtit. On se prostě nenechá vybejtit. Teď si zapla adrenalin, Uh, estovka mi píše wait, mám ještě minutku, takže není, není kam spěchat, on mi dává ránu, dáváme mi za 357, což je o 103 menší roll, než je průměr toho VKčka. Nevím, jestli to bylo APčko, nevím, jestli to byl gold, jestli to byl gold, tak... tak to byla asi chyba stříle toho golda, protože ten gold má myslím nějakých 390 alfů, ale i tak by, i tak mě měl zabít pravděpodobně. A uh, každopádně já jsem tady přežil ránu a teďka, pokud probiju všechny, tak je ta hra moje. Není nic jednoduššího, než na VKčku na bok a dopnout si ho. Uh, takže já tady se svůj šestý kill, vyhrávám 1v4 koloban situaci na damage tu je krásných 6400, což není damageově rozhodně nic úplně závratního a zároveň ani nic špatného. Šlo, šlo, tady hlavně o, to, o toho 1v4 kolobana. A myslím si, že je moc pěkná hra a prostě LT doing LT things. Co na to mám víc? Uh, byl to teda m byl to válečník, byl to high caliber, byla to půlovka obránce, koloban, zásadní přínos a uh, velmi, velmi pěkný čísla, co se týče statistik. Uh, pěkný zárobek, hezký XP, byl to dokonce i pětinásobek a uh, toliko k týmový tabulce. Já si myslím, že je fakt hezká hra. Uh, prostě LTčko jeden před pečem. Nebo po peči 9. No, v peči, ještě jinak to řeknu, ještě v peči 9.1. Pravděpodobně na z nej, nej, nejlepších desítek. Tady to video natáčím ještě před tím dalším pečem. Takže nevím, jaký LTčko bude v praxi, vy už to víte, protože to video vyjde až v tom dalším peči. Ale já doufám, že to LTčko bude furt ještě trošku hratelné i po těch uh, rebalancech. Takže tak, já doufám, že se vám dnešní líbilo, pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru, nezapomeňte taky odebírat kanál se zvonečkem, ať vám neniknou žádný další videa a streame, no a my se vidíme u dalšího videjka, nebo právě streamu. Děkuji moc, že jste koukali a...